Tak já vás zdravím, chlapi. Vítejte u dalšího videa, a to u videa, jak zapůsobit na holku. Takže jdeme na to. Jsem David Jurka, kouč mezilidských vztahů a autor mnoha tréninku pro muže. Takže pánové, často mi chodí dotazy, jak zapůsobit na holku, kterou neznáte. A nebo třeba i znáte, ale pamatujte, že holku, kterou už znáte, tak to bude vždycky těžší na ní znovu zapůsobit, protože ona už vás nějak zaškatulkovala. Ale pojďme si povídat o tom, jak zapůsobit na cizí holky. Prvotně, když chcete zapůsobit na holku, měli byste mít zdravý sebevědomí. Ano, musíte znát svoji hodnotu, protože v momentě, kdy znáte svoji hodnotu a máte zdravé sebevědomí, tak nemáte problém vystupovat mezi děvčaty, nemáte problém s nimi komunikovat. To je první věc. Druhá věc je ta, že byste měli mít řeč těla v pořádku. Měli byste chodit narovnaný, měli byste mít otevřený gesta, měli byste stát rovně, neměli byste být zbrklí, neměli byste mít takhle ruce, když se slečnou komunikujete, neměli byste mít takhle ruce, když se slečnou komunikujete, protože tím dáváte najevo, že jste nervózní, že máte strach a tím se jakoby schováváte za sebe. To je druhá věc. Třetí věc, měli byste mít dostatečný hlas. Měli byste mít hluboký hlas a zároveň byste měli mluvit dostatečně nahlas a pomalu. Neměli byste používat výplňový slova, neměli byste mluvit extrémně rychle. Čtvrtá věc. Když chcete zapůsobit na slečnu, měli byste se jí koukat do očí, ale ne zase pořád, nemůžete pořád takhle na ní vejrat, jo? Měli byste jí koukat do očí, sem tam se podívat jinam, zapřemýšlet třeba, když si něco povídáte, ale mělo by to být vaší přirozeností. V momentě, kdy vám o něco jde, že ji chcete pozvat na rande, nebo si vzít telefonní číslo, tak v ten moment byste jí měli koukat do očí a neměli byste uhnout. Ano, přesně tak. Pátá rada. Když chcete zapůsobit na slečnu, tak byste se měli od začátku konverzace s tou slečnou dotýkat. Ano, měli byste mít přirozený dotyky, představit se, obejmout, podívat se na náramek, podívat se na prstýnek, podívat se na náušnice a tak dále a tak dále. Šestá rada, pánové, když chcete zapůsobit na holku, je ta, že byste měli navázat takový spojení mezi vámi a slečnou. Takže byste měli hledat témata, které vás spojujou, abyste v ní vyvolali emoce. Protože v momentě, kdy vyvoláte ve slečně emoce, tak ona se cítí dobře. Ženy jsou daleko více emoční než my muži. Takže tohle to jsou tipy, kterými když se budete řídit, tak vám garantuju, že se vám povede lépe zapůsobit na tu slečnu. A když se to náhodou nepovede, tak se nic neděje, svět se nezboří, žen je a bude, takže pamatujte na to. A dovolte mi, abych vám tady taky ve videu, a tady ve videu, nechal odkaz na vánoční nadílku a webinář, který jsem si pro vás připravil, abyste se mohli posunout v roce 2018 ještě dál. Já jsem rád, že mě sledujete, sdílejte tohle video, lajkujte, dejte odběr, komentujte dole pod videem a uvidíme se u dalšího videa. A ničeho se nebojte, protože jenom akce vyvolá reakci. Takže pánové, registrujte se na webinář a zároveň si vyberte svůj dárek pro rok 2018. Mějte se hezky a uvidíme se u dalšího videa. Ahoj!